Prosím pana inženýra Lukáše o doplnění. Já jsem se sem nevnutil, ale teď jsem dostal do ruky aktualitu z dnešního rána z České televize a tím pádem to bude určitě pravda. Kde je psáno, nebo se uvádí, že ilegální migranti nesmí být zatýkáni, rozhodl Evropský soudní dvůr. Členské státy Evropské unie nemají právo zadržet či zatknout migranty, kteří nelegálně vstoupí na jejich území. Jinými slovy, my nemáme právo dodržovat ústavu a naše zákony. V úvahu připadá pouze vyhoštění. Ve svém usnesení to konstatoval Evropský soudní dvůr, tedy nejvyšší justiční orgán Evropské unie. V případě právních deliktů je podle Evropského soudního dvora ale možné migranta zadržet až na 18 měsíců. Otázkou je... Ne, dostane byt, to je jasné. Otázkou je, co bude rozhodnutí Evropského soudního dvora fakticky znamenat. Rozhodnutí tohoto orgánu sice nejsou nadřazená národním legislativám, výjimkou je ale případ, kdy se národní zákony dostanou do konfliktu s unijním právem. V případě nerespektování verdiktu Evropského soudního práva je podle unijního práva možné ukládat členským státům peněžité sankce. Přátelé, je to jasný, už ani doma nejsme doma, naše soudy nic neznamenají, naše zákony, naše ústava nic neznamená, neboť ti naši bystrolíni v Evropské unii, kteří zajisté nejsou skorumpovaní, nám připravili takovýhle osud. A já si myslím, že je na čase, abychom jim jako předpětou něco vzkázali, dáme si to zase třikrát, co říkáte, souhlas? Takže já to nejdřív přečtu. Multikulty nechceme, bránit národ půjdeme. Tak jdeme na to. Multikulty nechceme, bránit národ půjdeme. Multikulty nechceme.